Takže krásné, dobré odpoledne. Já vás tady všechny vítám, milé děti, vážení rodičové. Vítám vás tady všechny, kdo jste dorazili na naše krásné pohádkové odpoledne v našem krásném městě Lipníku nad Bečvou v srdci Moravské brány. Dnes nás po cestě čekají celkem 4 zastávky a na každé z nich se můžete těšit na nějaký zábavný program. Stejně jako se dnes po Lipníku budeme procházet my, tak tady kdysi dávno procházela velká spousta obchodníků a trhovců. Proč? Protože tady procházela důležitá obchodní stezka. Říkalo se jí Jantarová a spojovala Baltské a Středozemní moře. Podél celé stezky vznikaly také trhové osady. A samozřejmě i ve městech se poté konaly trhy, na kterých místní obyvatelé mohli sehnat všechno, na co si vzpomněli. Jídlo, mouku, maso, zeleninu, ovoce, ale nebo také látku na šaty, nádobí, nářadí, různé řemeslné výrobky a tak dále a tak dále. Třeba pro ženy, které trávily čas s dětmi v domácnosti, byly takové trhy jedním z mála kulturních vyžití, takže se na ně vždycky těšili, protože si mohli přijít poklábosit a říct si nejčastější městské novinky a drby. Asi nejoblíbenější byly jarní trhy, kdy se lidé po dlouhé a studené zimě konečně mohli podívat ven a scházet se na sluníčku a na čerstvém vzduchu. No a na jaro se samozřejmě těšili také děti, které vyměnili koulovačku za dovádění na louce nebo třeba v lese. A jak takové hašteření a skotačení vypadalo, nám teď předvedou děti z folklorního spolku Maleníček a Záhoráček. Zatoč se slonečko, nádě, nádě, nádě mlénem. Zostaň tam, má milá, s pánem, pánem Bohem. Pánem Bohem, nepřen do víc, pánem Bohem. Yeah.
semínko, vás vylimu semínko. Honza, on naše díky, vyhnali ho z dědiny, neměli ho rádi jeho kamarádi. Honzo, Honzo, kde máš Bůh, ty my bysme si dali, všetci už je bezstrašně to nebo mu je vzali. Honzo, Honzo, Honzičku, pojď za náma chviličku, dokola se zatočíme, zaspíváme písničku. Handa, Handa usmolená, má obří tyfut kolena a na zadku černé flek, nebudej už žádné chtět. A včelia!
Ve dne jako obruč a v noci jako hlas. Co je to? To my nevíme. Ale vždyť je to lehký, je to tátův řemen. Však už jsem s ním párkrát dostal. Ještě v čem mám zadek modré? Děcka, pojďte sem, nechcete ho. Už mám vyhnutí těsto, budeme pít buchty. Haničko, ty naše sluníčko, my tě rádi máme. Upeč nám buchty makový a my ti zaspíváme. Upeč nám upeč makový, ty my máme rádi. To aby všetci věděli, že včiu jsme kamarádi. Všetci věděli, že v Číru jsme kamarádi. Bam, bam!